40 dní, více než 40 dní vlády Kýra Starmera se teď hodnotí. A nejenže tím, že ve funkci, jak se vypadá, že vydrží, a což je rozdíl, na rozdíl od Liz Truss, to byla snad nejkratší dobu vládnoucí premiérka Velké Británie, od konzervativců tady, tak se zdá, že bude mít další prvenství a další trumfy. Zdá se, že Británie čelí nové totalitě a doba, která teď je, se začíná nazývat doba stalinistických procesů. Což je něco, co byste Británii nečekali, ale to je slovo, které dnes poměrně často slyšíte v diskuzích a mezi lidmi. Víceméně potichu řečené. Tak, pojďme se podívat, co se děje a co všechno k tomu šlo, spělo. A na 40 dnů vlády Labour. Kdy jsme si všichni mysleli, že jediný problém bude vyvlastňování, schovávání majetku bohatých někam, kam na ně Labour Party nebude moc. No ale zdá se, že když vyváznete s majetkem, tak je to ještě dobrý. Teď je důležité vyváznout, doslova vyváznout, aby vás nestrčili do lochu. Protože to je to, oč dnes jde. Labour Party se, Keir Starmer se dnes pyšní tím, že bylo zatčeno, uvězněno 600 lidí po dvou poměrně velkých spourách, které zamávaly Británii v době jeho pouze 40 dní vlády. Ale není to všechno. Byly tam varovné signály a my jsme je mohli vidět dřív. Co se totiž stalo? A proč Keir Starmer získává, a už před vzpourama získal jakousi pověst diktátora? A proč teď se říká tomu, co se Británii děje, tomu honu na lidi, kdy si policisté chodí přímo do jejich domovů, tak proč se říká stalinistické procesy? Pojďme se na to podívat trošku blíž. Prvním velmi zvláštním momentem, kromě toho, že vláda poměrně krátce po té, co přišla k moci, tak zapříčinila veškerou frustraci lidí, která potom vyústila právě v tom, po té vraždě těch tří holčiček v Southportu, potomkem migrantů z Rwandy, nyní rodiny usídlené v Walesu, tedy prohlašovaných, že to je rodilý Brit, což je vlastně svým způsobem paradoxně pravda. A to jakože spustilo protesty takzvaně bílých radikálů. Ale i to bílých je možná s otazníkem. Tak, pojďme se podívat, jak to je, v čem je pravda, v čem ne, co dělají média, proč celou situaci ještě zhoršují. Ano, tohle byl začátek frustrace. Právě to, že vláda krátce poté, co začala vládnout zhruba 102 tisíců migrantů, nebo respektive z různých fází jejich migrace, ilegálních migrantů, tak jim dala amnestii a udělala z nich v podstatě řádné čekatele na azyl, tedy procesu statusu trvalého pobytu. Což naštvalo strašně moc lidí, doslova z toho dostali šok, protože ten moment bylo jasné, že žádná krize bydlení už se nikdy nevyřeší. Dokonce ještě Labour Party to zhoršila tím, že vydala další pravidlo, že řekla, že migranti musí být zařazeni normálně do pořadníku na obecní byty a musí s nimi být zacházeno stejně jako s občany britskými, a tedy v tomto smyslu, že mají prostě stejná práva a že nesmí být v tom pořadníku upozorňovány. Ty pořadníky už jsou teďko předspané. Lidi, kteří čekají na obecní byty, stejně se už asi pravděpodobně nikdy nedočkají, musí počkat, až někdo umře nebo tak. Spousta rodin si samozřejmě nechává ty své byty, stejně jako se to dělalo v Česku, tak k starším členům rodiny se nahlašují mladší členové, aby po nich vlastně mohli zůstat v těch bytech. Takže v podstatě krize s obecními byty Británie začíná připomínat
i takové to kupčení s nimi v uvozovkách začíná připomínat komunistické časy v Československu kdysi před 89, kdy nebyly volné byty a muselo se strašně dlouho čekat v pořadníku, anebo se muselo takovým zvláštním způsobem načerno s nima různě kšeftovat. Tak něco podobného se vlastně už začíná dít ve Velké Británii a tohle to situaci snad ještě zhoršilo, pokud ještě vůbec mohla být horší. Samozřejmě od toho odvozeně stoupají ceny komerčních bytů a celá situace je drastická. Lidé, kteří nechtějí pronajímat byty, tak je jako dlouhodobě, tak je nechávají na přes Airbnb, teda na krátké turistické pobyty, což zase znova nedává. To jsou prostory, které mohou mít lidé, kteří chtějí bydlet dlouhodobě, jenomže kde mají také turisté bydlet, když ve většině hotelů ve Velké Británii, ve velké části, jsou právě ubytováni ilegální migranti. Což byl důvod i mimo jiné, proč lidé šli a vytloukávali okna v těch hotelech, kde bydlí, za což dostávali, a Keir Starmer je na to pyšný, přes dva a půl roku ve vězení. To jsou teďko sazby, proto se tomu říká stalinistické procesy. Ale podíváme se na to ještě podrobněji. Teď se podíváme, co nás všechny mělo varovat. Pozdě, ale přece. Ale možná i předem. Keir Starmer, který vypadá nenápadně a dlouho jsme nevěděli, co si o něm vlastně myslet. Je to takový člověk, který na vás působí poměrně solidně, ani ne nějak extra pozitivně, ani ne nějak extra negativně. Což je možná taky docela varovné znamení. Trochu zvláštní. Tak tenhle ten člověk, představte si, krátce před těmi spourami, než to vypuklo, už ještě před tou spourou Lícu, abych to nemusela všechno opakovat, když tak se podívejte na má starší videa předchozí, co se dělo v Lícu. Také vlastně spoura, akorát asi o týden něco dřív před spourou v Southamptonu, zase taky to zapříčenili děti, a tentokrát to byla spoura spíš, nemůžu říct migrantů, ale dá se říct migrantů, protože to odstartovali rumunští Romové. Mimochodem rumunští Romové, to se zapamatujte, protože se k tomu zase vrátíme. Jakoby se kruh nějakým způsobem uzavřel, aspoň dočasně. Takže Labour Party předtím ještě hlasovala. Hlasovali, aby zastropovali přídavky na děti a různé vlastní benefity pro rodiny s chudší rodiny s dětmi. Něco vlastně velmi zvláštního, co byste od Labour Party nečekali. Oni to teda nějakým způsobem v programu paradoxně měli, ale nevím, proč lidi místo, aby na to dávali pozor. Byla to jedna z věcí, kdy se říkalo, hele, pozor, oni tyhle ty Labour Party se nechovají moc jako levičáci, spíš jako pravičáci. Oni budou pokračovat nějakých věcech, budou možná horší než konzervativci. A představte si opravdu skutečně, oni hlasovali o tom, že se musí tohleto zastropovat, že se prostě nebude dávat víc při tom inflace. OK, z hlediska pravičáka, fajn, proč ne? Ale zajímavý bylo, že představte si, oni mají většinu, pohodlnou většinu, takže v pohodě zákon jim prošel, OK. Konzervativci byli v pohodě, protože to je taky to, co oni by udělali. Ale tam se stalo, že sedm lidí z Labour Party, jenom sedm lidí, a z této jich nadpoloviční většiny hlasovalo proti tomuhle zákonu, protože řekli, tohle přece není možný, my jsme levice, my nemůžeme zablokovat. Navíc hned si povíme, jaký argumenty, asi je to logický prostě. A oni se postavili proti tomu zákonu, tedy takzvaně se říká, že rebelovali proti straně. Víte, co se stalo? Ještě ten den, do hodiny po hlasování, těm sedmi členům, kteří se ozvali proti, hlasovali tak, jak by správně Labour Party měla celá hlasovat. Oni je suspendovali. S okamžitou platností jim na půl roku pozastavili členství ve straně. S tím, že po půl roce bude celé rozhodnutí zrevidováno a uvidí se, jestli byli dostatečně slušní a hlasovali, a že jim budou pokračovat ve členství. Samozřejmě poslanci zůstávají, ale jsou vyhozený ze strany. Sedm lidí. Neuvěřitelný. Unbelievable. Všechny to šokovalo. Udělal to, jak tomu říct, něco jako takový politruk. Říká se tomu stranický whip, něco jako stranický bič. Někdo, kdo hlídá, aby všichni hlasovali, nebo co nejvíc členů, aby hlasovalo tak, jak má, jak kdo hlasoval, jestli se jako chovají lidi podle nějaký stranický příslušnosti a tak dál. OK, to si řeknete, fajn, dobrý, něco takového si možná má být ve straně. Není to jenom u Labour Party, je to u všech, jako
je to tradiční, ale takhle rychlý a nikdo se s nima nebavil, poslali jim obsáhlý nějaký e-mail, poslechněme si vlastně, co se stalo. No a Keir Starmer s tím jakoby naprosto souhlasil, odůvodňoval, že prostě hlasovali proti straně, i přesto, že hlasovali souladu se svými ideály, s tím, s čím do strany šli. And it will take a 6-month process and they will review it and so forth. Ta Zara je zajímavá, ona v podstatě říká, nemohla jsem hlasovat jinak, protože já jsem pracovala jako dobrovolnice ve Food Bank, v potravinové bance. Já znám ty lidi, znám jejich příběhy, já jsem jim slíbila, že budu hlasovat prostě proto. To jsou děti, které jdou ráno do školy hladoví, vrátí se hladoví do studených nevytopených domovů. Ano, samozřejmě, to dodávám já, můžeme řešit, do jaké míry tohle, jestli peníze, které rodiče na to dostávají, opravdu nestačí, nebo jestli se to třeba rodiče kupují nějaké jiné věci, třeba alkohol, cigarety, já nevím něco. Jo. A možná by se to mohlo třeba řešit jiným způsobem, třeba nedávat těmhle rodinám i na jídlo pro děti, ale zavést teda to jídlo pro tyhle ty chudší děti ve školách a tak, o nějaký míře to funguje, ale vím, že Labour Party to má vždycky jako nějaký projekt. A v Británii to opravdu je problém tohleto. Nicméně ona tam říká, že prostě zná ty děti, že to je obrovský a že to je obrovský číslo, který ještě navíc bude teďko stoupat vlastně těchto takzvaně hladových dětí. A ona opravdu ty projekty zná, dělala to a i ve svým stejně jako ti ostatní, těch 7, kteří hlasovali, tak ve své constituency, což je jejich obvod volební, tak ti lidé je tam znají a oni prostě ví, že oni chtějí po nich, aby takhle volili, oni je tam s tím volili. A oni prostě volili podle, jak ona vlastně říká, ona volila podle svého vědomí a svědomí. Ona se teda vlastně podivuje nejen nad tím, že jí vyrazili v podstatě zničující a ostatních 6 lidí z Labour Party za to. Ale i způsob, jak jim to udělali, že se s ní nikdo nebavil, Keir Starmer se jí na nic nezeptal, prostě jí nechal tímhletím svým politrukem je jí a ostatní vyrazit, prostě bez otázky. Což zbudilo Británii dost jakoby velký otazníky nad tím, kdo je Keir Starmer, začal jsem mu proto říkat takzvaně diktátor. Takže tenhle ten způsob, i to, že vlastně ona, představte si, že ty ostatní lidi z Labour Party prostě v podstatě mě by zajímalo, co jim lidi řeknou v těch jejich obvodech, protože oni se vůbec nezachovali jako levičáci, ale jako pravičáci, když proti tomuhle hlasovali. A jenom 7 lidí v té straně se vzepřelo. Já si myslím, že to je odpověď na to, jaká strana teď vládne Británii. Ne levicová. Tohle není levicová. Tohle je nějaká dost divná strana. Tohle vyvolalo velké otázky kolem Keira Starmera. A do toho, nebo teď to bylo krátce předtím, to bylo to rozhodnutí s těma migrantama. Tak to třeba asi tahle poslankyně vítala, dobrý, ale navíc to bylo vládní rozhodnutí, to se myslím neprohlasovalo parlamentem, ale pak najednou byla ta spoura v tom Lícu, kterou už taky jakoby tak nějak nepotlačovali, bylo to celý takový divný a lidi už tlačili na vládu taky. I kolem toho rozhodnutí toho odebírání dětí to bylo taky takový jako dost zvláštní, ta kauza s tím spojená. A teď to, co se děje, ty takzvané stalinistické procesy, to je další voda na mlýn. Navíc nesmíme zapomenout, že Keir Starmer byl vysokohodnocený, že potlačil to marxistické křídlo, nebo opravdu skutečně levicové křídlo ve své straně s Jezou Corbynem a tak. A je fakt, že se proslýchalo, že to dělal, že si na to nebral rukavičky. A teď už asi víme proč. Podívejme se, možná i to nás mělo zarazit, protože jedna věc je udělat si ve straně pořádek, ale druhá věc je, jakým způsobem to děláte. A tohle, jestli on fungoval takhle, tohle není něco, co chcete, že jo. Takže tohle je asi ten duch podivný totality, který začíná obcházet jakoby Británii a nevím, co si o něm myslet. Takže pojďme se podívat ještě znova. Nechali zatknout víc než 150 lidí, 600 jich už nechali odsoudit. Během vlastně necelých 2 týdnů, od té doby, co začaly vzpoury. Pojďme se podívat jako na prostou hrůzu, co já považuji. Představte si, toto uveřejňuje BBC. Mě to připomíná takový ty, když si otevřete ty noviny z těch 50. let s těma procesama kolem Milady Horákový a tak. To je úplně jako
ten Keir Starmer nejdřív si vyřídí, přesně jako tenkrát se to dělo v té komunistické straně, nejdřív vyřídí lidi ve vlastní straně odpůrce, to Keir Starmer udělal, a nejdřív, že jo, s těma jazzovýma lidma, teďko stačí jenom, abyste hlasovali jinak, než chce on, přitom ale vy naopak držíte politiku té strany, on vlastně nemá pravdu. Teď jako ne já, ale těch 7 poslanců rebelujících. A teď se vydal na ostatní lidi. Aby to nevypadalo blbě, tak odsoudili prý dokonce nějaké minimálně 2 lidi i za spolurublíců. Ale celkově se na to podíváme teďko, na to musím zvolit. Takže tohle to je něco jako bezprecedentního. Tady věc, prostě otevřete si BBC. A jako tohle to vidíte, jako BBC, takovýhle prostě velký, tohle to tam bylo, ty procesy. Tady a tady už vidíte, to jsou prostě ty lidi, kteří byli zavřený a teď máte u jednotlivých a jednotliví, co vlastně dělali. A tohle tady čtete. Tenhle ten 26-letý člověk za výtržnictví a za to, že nějakým způsobem asi se prál s emergency worker, což může být policista, zdravotník nebo někdo prostě někdo s oficiálním nějakým pověřením. Ale taky jsme viděli, tak asi se nechtěli nechat zatknout dobrovolně. No. Tady taky druhý z 42-letý, ten je z Playmontu, tam to bylo z Hull, tenhle Playmont, tam byly taky vzpoury, zase výtržnictví a ukradl alkohol. Dobrý. 3 roky ve vězení za to je. Ten předešlý taky 3 roky. Další 41-letý z Rotterhamu, to je mimochodem tam, kde byl ten gang muslimský, který strašně dlouhou dobu znásilňoval holčičky nebo dívky bílé pleti, ještě se na to posvítil, byl to rasistický motiv, ještě no, oni to potom přiznali, úřady je dlouho chránili a když to Tommy Robinson nechtěl nechat být a chtěl ten zveřejňovat, tak za to prostě dostal odnětí svobody. Dodneska vlastně je v podstatě musí žít v exilu, dá se říct, a kdykoliv přijde do Británie, tak se snaží najít si důvod, proč ho zatknout. Tenhle ten 41-letý zase teda z toho Rotterhamu zase výtržnictví, 2 roky a 8 měsíců ve vězení. Tady 29 let zase výtržnictví. Ano, dobře, tenhle ten teda zapálil policejní vůz. Dobře, to se fakt nedělá, no. Tak za to dostal 2 roky a 5 měsíců ve vězení, což je teda zajímavý. Tam ten, který byl jen violent, tak 2 roky a 8, to mě nějaký zajímalo, podle čeho to dělají. Ten je z Liverpoolu, další ze Southportu, 58-letý. Zase, jo, prostě tady vidíte výtržnictví a zase a asi jednu natáhl policajtově, tady napsáno. 3 měsíce, 3 roky ve vězení za to. Zase 43-letý. A takhle jdete, jo, tady 43-letá paní ze Sunderlandu, zase výtržnictví, to bylo v tomto. Jeden jediný mezi nimi je ten z Lícu, to je ten Steve obrácený, to je 31-letý, ten dostal 2 roky a 6 měsíců. A pozor, to je za rvačku, že se rval. A k tomu, ale pozor, ty 2 roky a 6 měsíců, tady je napsáno, že porušil podmínku, takže on už měl podmínku, takže k tomu se připočítal. To znamená, že on sice má 2 roky a 6 měsíců ve vězení za tu rvačku v Lícu, ale v podstatě v tom má ten předešlý trest, který si musí odsedit. To znamená, že všichni ty ostatní nemají, ty jsou, mají čerství, mají právní rejstříky. Úplně the best of je tady ten 69-letý pán, který dostal 2 roky a 8 měsíců ve vězení. Zase za výtržnictví a jo, a za to, že měl zbraň. Wow. No jo, z Liverpoolu, tak 70-letýho pána, 69 teda, 70-letýho pána dají na 2 roky a 8 měsíců do vězení. A za tohle prostě Keir Starmer chce, co? A BBC to uveřejňuje, ale víte, co to není nejhorší? Víte, oni koho zatkli? Oni zatkli 11-letý, 13-letý dítě. Děti zatkli za to, že jim házeli kameny na ty, no, do těch, do oken těch hotelů, kde jsou migranti. Takže i děcka jsou. Ano, i děcka. Ptáte se, no, sníže jo, sníže zatknou i děcka. Tak oni je nemůžou, ty teda nejmenujou, protože jsou pod ochranou.
Ale samozřejmě, děcka. Děti. To je levicová vláda. Co na tom, že se gengy, povětšinou pakistánských děcek, zabijí mezi sebou na ulicích, fajn, dobrý, to všichni víme, a další věci. Tak to je asi jako v cajku, no, ale asi tak. Do toho nám, já nevím, co na to říct. To je to, co obchází teď Británii. Jaká je atmosféra, to si asi vypočtete sami. McCarthyovský procesy v Americe, jako stalinistický, Milada Horáková. No jediný, že nedostávají aspoň trest smrti. A na zase na druhou stranu musím říct ve prospěch Kýra Stanmra, že aspoň za Petra Fialy dostal ten Čermák 5,5 roku ve vězení, i když si teda nejsem jistá, jestli tam taky neměl v tom nějakou podmínku. Ale každopádně je fakt, zase na druhou stranu, když budu-li čestná, tak v Británii dostanete polovinu. Jo, a taky tam, a potom tam taky mělo docela dost lidí hate speech na internetu, tak to byla taky podobná takhle sazba, bajvočko. Si došli pro ně domů, že na internetu. Mimochodem zatkli dokonce i třeba manželku, zatkli manželku jednoho konzervativního zastupitele v jednom městě za to, že na internetu napsal na sociální síti něco jako pojďme na ně nebo tak. No něco jako Čermák. Taky tak nějak podobnou sazbu odnětí dostala. Takže je fakt zase, že na druhou stranu, když děláte tohle v Británii, tak máte půlku sazby než v Česku. Tak možná je to asi trochu lepší, když to srovnáme. Srovnáme-li naše diktátory Fialu. Mimochodem zajímavý je, že o premiérovi, o Petru Fialovi říkají lidi podobné věci, že způsob, jakým dal v ozovkách dokupy stranu ODS-ku uvnitř, že měl podobný jako tendence, co se takhle proslýchá o Kýru Starmrovi. To jsou zvláštní typy lidí, kteří navenek vypadají poklidně až úctyhodně a skoro i důvěryhodně a strašně dlouho vás tím dokážou šálit. Ale když se jim pak podíváte přes prsty a dáte jim skutečnou moc, tak pak vidíte, že totalita jim není cizí, jak se tvářili. Takhle to na mě fakt jako normálně na férovku působí. Jo. Je to můj osobní dojem, ale i z toho, co mi říkají různě lidi, jako mimo natáčení, z toho jsem takhle získala pocit. Mám tam nějakou podobnou linku k těm dvěma, zdají se mi podobní. Podívejte se i na Kýra Starmera. On má takový, to je strašně zvláštní, jak on tady mluví o tom, jak všechny ty lidi zavřou a jak je zavřou. A mluví takovým a tváří se u toho strašně divně. To je po nějakým tom jednání, kdy on si šel zkontrolovat ten tým, jestli opravdu je ten tým, posílený tým, který má teď policie a ten tým Kobra k dispozici na tu hate speech. O něco takový asi jako má pan Foltým v Česku, nebo já nevím. Nevím, jestli tam je úplně přesná paralela. Asi nevím. Každopádně takhle nějak, a teď se podívejte, jak on mluví, jak má, on úplně kulí ty očička, ale zase vít Rakušan, když kulí oči, jako on nemusí kulit oči, protože on má usnadněnou práci, už má taky vykulený. Ale Kýr Starmer má strašně malý očička a on je hrozně kulý a vypadá to hrozně divně. A působí to strašně divně. Jako i celý. Já nevím, mám z něj strašně špatný pocit. A všechno to, co jsem nadávala na konzervativce, tak já jsem se fakt bála, že to bude ještě horší a to jsem se neuměla představit jak a tohle je to horší. A nejhorší ještě, že se teďkon, že jo, stalo to v Londýně se teďko stalo to, že po bodání nějaký chlápek, hned si řekneme jeho více o něm, tak povodal 34-letou paní a 11-letou holčičku na Leicester Square, což je prostě centrum Londýna, obchodní, něco jako kdybyste na Václaváku někdo běhl nožem. Naštěstí se teda nestalo to, že by je usmrtil, neusmrtil je, přežili to, ale jsou v nemocnici. A zajímavý bylo, že BBC, ona totiž měla, na BBC stránkách se to sice objevilo, ale až jakoby asi nějaká jako třetí zpráva schovaná. Protože víte proč? Protože přes celou stránku BBC totiž běžely ty procesy, jak jim říkají teď lidi, stalinistický procesy. Stalinistický procesy. Tak informovalo BBC hlavně o tom, jak probíhají procesy s těma darebákama, ultrapravičákama, s nýma, který všechny teď sadíme do luchu a ještě posílíme vězení. Super. No a takže
to je zaměstnávalo tak moc, že to tam dlouho nedali. Pravdou je, že se nakonec oni neumřeli, ty dotyční, takže, ale stejně. Zajímavé bylo, že GB News tlačila a ptala se policie, aby řekli, jestli to je, aby to označili jako teroristický útok. Oni řekli, že ne, že se to nebude označovat jako teroristický útok. To bylo taky docela zajímavé, protože jak jinak, tak je to loupežní přepadení, anebo nějak osobně motivovaný, protože když to není osobně motivovaný, jako třeba, že někdo si to s někým, koho zná, jde vyřídit, tak je to osobně motivovaný, nebo třeba, nebo útok, a když ne, tak když je to krádež třeba, tak když to není tak, tak co jiného to je než teror, když běžíte a vyplašíte ty turisty, co jsou vždycky v Londýně, tohle jako má neskutečné následky. A zajímavé bylo, že oni to tam jako nedávali. Pak, když se zjistilo, že dotyčný, protože to byl útok nožem, tak si všichni mysleli, že má tmavou barvu pleti. Pak se ale zjistili blíž věci skutečně, že se jedná o takzvaný bělocha. Což bylo teda taky zajímavé, protože a tím pádem, a byl to běloch, a ještě mu zabránil muslimský obchodník jménem Abdul. Jako šikovnej kluk a skvělý, protože aspoň on by jinak opravdu asi zabil to. Takže to by bylo super. Takže najednou krásná story. Tady Abdul zabránil tomuhle východoevropanovi, migrantovi. A zase problém, protože zase migrant, východoevropan. No ale je to Rumun. Mimochodem zajímavý je, že se o něm říká, že o něm říkají, že to je rumunský Rom. Ale já teda nevím, mně přijde, že to není Rom, podle mě je to Rumun. Mně přijde, že Britové vůbec všechny Rumuny dávají do jednoho pytla, že jim říkají, že jsou Romové. Jo? Já myslím, že oni to mají trochu popletený. Že podle mě je rozdíl mezi rumunským Romem a normálním Rumunem. Protože já znám Rumuny, já jsem chodila velmi často na rumunský velvyslanectví před pandemí, potom už tolik ne, protože tam měli krásný koncerty a nádherný akce a je tam skvělá atmosféra. Rumunský velvyslanectví v Londýně, jestli můžu doporučit, tak určitě jsou hrozně přátelský Rumuni. A jako opravdu to není jako celá banda Rumů, fakt ne. Takže tohle podle mě je Rumun, vypadá asi, že jako z těch záběrů na mě působil, že to je asi fakt nějaký feťák nebo tak. Takže se to dalo nějakým způsobem prostě by to, ale už je to další, už je to zase další a další, další, navíc zase migrant, jo. Takže oni to nakonec udělali teda tak, že tam dali fotku, že to je teda bílej, pak pod to potichu napsali, že to je teda východoevropan, aby to bylo vidět, že i ty bílí, ale zase to není ten bílej pravičák, jako jo, ten zlej, který ho oni chtějí prezentovat. Taky problém, jo. Ale naštěstí mají toho Abdula teda, který byl hrdina. A jako byl, a jako všechna čestu. Ale prostě zase to tam pak nacpali jako radostně. Přičemž, když jsme měli ten útok v tom Southportu, tak tomu rodilýmu Velšanovi, který se narodil rwandským uprchlíkům, tenkrát podle mě, ale opravdu to byli skuteční podle mě asi uprchlíci Rwandy, tak tomuhle zabránil člověk, který má bílou barvu pleti, Angličan, 60letý, a bajvočko nějak tak, a který mu zabránil aspoň vyřídit ještě ostatní děti a dospělí. Takže ten mu zabránil. Byly v tom rozhovory médiích, určitě byly s ním, ale vlastně už mimo Británii se to nedostalo. A BBC o tom informovala taky potom, to je taky pravda, ale potom to nějak jako přebyla tuhle tu zprávu těma dalšíma, protože adorovat bílého muže dneska není úplně, bílého ještě navíc anglického muže, není úplně jako, Británie má jiné hrdiny, asi tak. Ještě žena, kdyby to byla, ještě žena. Tak to možná ještě taky. No, takže to je dnešní Británie. A ještě jenom musím říct, že ještě vtipný to bylo, že jak to jsem četla nějakou diskuzi internetovou, tam právě někdo zase znova psal ty stalinistický procesy, že to jsou, a někdo mu napsal, no co, vy v Británii teďko zažíváte to, co jste dělali celou dobu v koloniích, akorát teď se to tam děláte svým vlastním lidem. Což asi na tom teda něco je a je to teda děsivý. Každopádně je to jenom, abych to teda vyrovnala, nakonec nějak zobjektivněla to video a dala tam snad všechny aspekty, co mě napadnou. Takže asi tak a jo, v tuhle chvíli to je asi všechno. A kromě toho, že jsem vám ještě chtěla říct, ale to vezmu je video zvlášť, Reform UK má novou posilu a je to muslimský úspěšný podnikatel, který se k ním přidal.
Takže to bych jenom tak chtěla říct ještě k tomu, že protože levice totiž dělala velké protesty před cílem reformy UK, že jsou to rasisti, tak asi tak. Takže pozor na to, když vám někdo bude říkat, že reformy UK jsou rasisti a že ty lidi, co šli proti ilegálním migrantům, že jsou rasisti. Někteří možná ano, ale rozhodně si nemyslím, že většina. A jestli vám doporučuji jet teď do Británie, já nevím, co mám k tomu říct. Je spousta měst, spousta míst z Británie, které jsou klidný. Dokonce i Londýn normálně jdete a jako ani vám nedojde, že jsou nějaký spoury. Můžete chodit do práce každý den žít v nějaké části Londýna nebo Anglie, Británie a vůbec si ani nevšimnout, když se nezapnete zprávy, nepodíváte se na internet, že se něco děje. Protože kolem vás je na první pohled klid. Takže záleží to na vašem štěstí. Můžete mít fakt štěstí a zrovna prostě vlítnout do něčeho a můžete být úplně v pohodě a nic se vám nestane a budete úplně v pohodě. Takže já to v tu chvíli nedokážu říct. Faktem je, že společnost je enormně frustrovaná, takže je jako had ve sklenici, znáte to. Had ve sklenici je, dělal se nějaký pokus s dvěma hadama. Jeden had se nechal dlouhodobě v nějaký sklenici a samozřejmě byl tím pádem stresovaný, jako zavřený, jo? A byl stresovaný z malého prostředí. A když potom to otevřeli a nechali, vzali nějakého hada z volné přírody a dávali nějaký podněty, tak zjistili, že ten had z volné přírody, který je méně stresovaný, tak má delší dobu k útočení a neútočí vždycky a neútočí tak rychle, jako ten, který je stresovaný z té sklenice a útočí prostě hned, protože má v sobě strašně moc stresu, který se v něm hromadil, co byl zavřený. Je to ošklivý případ, že zvířátka se nemají týrat, ale ani dokonce hadi. Ale na který máme hodně z nás fobii, tak přesto všechno si myslím, že tyhle společnost, v tuhle chvíli britská společnost je, že je had ve sklenici. Ale teda musím říct, že si toho všímám i u české společnosti. A myslím si, že to není omezený jenom na tyhle dvě země. Ten stres poslední dobou už je velký, je to takový drobný, někdo tomu říká tak syndrom vařící se žáby, těžko říct. Takže opatrnost je asi na místě. Těžko říct, co doporučit. Fakt nevím. Mějte se hezky, hezký den vám přeji Janina z Londýna.